Pár lidí se mě ptalo, jak dělám tu kvalitu na video shortech. Dneska jsem se rozhodla vám to ukázat a řeknu vám, že to je velice jednoduché, že by to zvládl i někdo, kdo nerozumí tady těmto věcem. Takže, protože to je jednoduché, já sama jsem kdysi hledala na YouTube, jak vlastně dělat krásnou kvalitu v CapCutu. Jako byly tam věci na krásné kvality, ale prostě furt to nebylo ono. A pak jsem tam našla jednu věc, kterou teď používám a řeknu vám, že toho nebudete litovat. Teď vám pomůžu to ukázat, Prostě vás to naučím a já doufám, že vám aspoň trošku pomůžu. Protože moje vysvětlování je takové, že prostě to nikdo nepochopí, tak snad to pochopíte. Ale místo to, abych už tady nekecala, tak půjdeme rovnou na to. Otevřeme si aplikaci CapCut a dáme si tam náš klip. Jenom se chci zeptat, je to CapCut nebo CapCut? Já tomu říkám CapCut, takže CapCut. Jak máte svůj nahraný klip, tak klikneme na něho, půjdeme do Adjust, máme to tady, klikneme na Sharpness a to Sharpness dáme úplně na maximum. Tím pádem to máme o hodně hezčí, jestli tady teď všímáte. Koukneme se na to, jak to teď vypadá. Ne, nekoukneme. Dobře. Dáme FX, Video FX a vyhledáte si blur, ale já to blur už mám uložené, takže tada! Teďkom si vlastně koukneme a celé video máme rozmazané. To je účel. Dáme export, ale místo toho, než tam nezmáčkneme tam done, ale potom zmáčkneme tady tu šipečku a tím pádem se vrátíme zpátky, což vlastně chceme. Klikneme na klip, zmáčkneme Video FX a dáme non, že žádné video efekty nechceme. Teďkom si tam přidáme překrytí a dáte si tam náš rozmazaný klip. Půjdeme dále a tady máme basic, takže dáme scale a dáme to na 100, ať to máme stejně široké a takové, jako to máme u toho klipu. Teď ale se nacházíme úplně vepředu, dáme na splice a dáme tohleto. No a teď už vidíte, že to je takové hezčí, ale že to je až moc tmavé, až moc rozmazané. Takže s tím pohrejte, jak se vám to líbí. Když už to máte, tak klikneme zase na overlay neboli překrytí, jako na ten klip, a půjdeme dozadu do Adjust a zase dáme Sharpness na 100, protože tak prostě je. Teďkom vlastně mám už ten klip je hezký, ale furt to není ono. Dáme export, no a prostě to exportneme, ano. Takže export si dáme a tentokrát zase zmáčkneme tu jako šipečku nebo co to je tam nahoře a nedáme done, protože chceme se zase vrátit na ten předešlý klip. Všechno si odsud vymažeme. Vidíte, nic tady nemám, žádný klip, nic. Proto zmáčkneme zase tu šipečku nebo to plusko bílé a dáme si tam náš klip krásný, úplně nádherný. Zase klikneme na něho, dáme Adjust, Sharpness na 100, to už známe. No a voilà, máme to hotové. Já doufám, že jste to pochopili, protože prostě já mám problém s vysvětlováním, takže když něco se snažím vysvětlit, tak to vznikne myšmaš, takže doufám, že jste to pochopili, že se vám pomohla. Budu ráda, že když dáte ten like, že abych věděla, že jsem vám fakt pomohla. Pro dnešní asi video už to bude všechno, no. Takže nezapomeňte dát ten like, odběr, zvoneček a mám za chvilku 20 000 odběratů, až mi víte, že se to za 100 000 se odhalím. Takže a to máme co nejrychleji. Mám vás ráda a vážím si vás, takže ahoj!